Nultý ročník mistrovství světa v bobingu se konal v sobotu 3. února odpoledne na svahu u Janíka na Horečkách. Více jak 200 závodníků i diváků se dobře pobavilo, nejvíce při různých pádech a kotrmelcích. Už to vypadalo, že závody se uskuteční bez dílé pokrývky svahu. Nakonec ale k radosti pořadatelů vše vyšlo, jak má být. Mile překvapil zájem diváků i závodníků. Návštěvnost je velmi vysoká. Počítali jsme s tím, že to takhle nějak dopadne, ale budeme muset teda ten plán tak lehce zredukovat asi, protože s tím, kolik je tady lidí, se to asi do tmy všechno nestihne. Pořadatelé se obávali nedostatku sněhu. Naštěstí ale v předcházejících dnech vydatně sněžilo a protože byl sníh hodně čerstvý a neuježděný, byl pro boby trošičku méně vhodný. Je to pro boby trochu horší s tím, že není žádný pevný základ. No, je to jenom prašan, pod kterým je tráva a ty tratě se velice rychle vydřou. Někteří bobaři se na závody připravili po svém a dokonce vyrobili speciální stroje. To jsme vůbec ani nečekali, že někdo přijde s něčím takhle po domácku vyrobeným a v téhleté kvalitě a rozsahu vůbec. To je naprosto neuvěřitelné. Jsme si chtěli něco udělat, tak flašky jsme si jako vzali a tak jsme si je slepili a jako špagatem jsme si je svazali a pak, když jsme to jako měli, tak nás napadlo, že bychom si ještě mohli přidělat to opěradlo. Pak ten tachometr jsme dneska přidělali. My jedeme z ruské země. Z Ruska až? Ruska, dozvěděli jsme se, že je to nějaké mistrovství. U nás se to nekonalo ještě, tak jsme se odhodali, tak že se zúčastníme. Takže trénovat se dá. Přesně tak. Máme pořád na čem. Miláčku, představ se do kamery. Kaťuša, já Ural. Závody se povedly a co je hlavní, všichni se výborně bavili. Na závěr dnešních zpráv